společnost NWA, čili Network World Alliance. V tomto díle bychom chtěli něco říci o našich produktech. Z jedním nejsprodávanějších produktů je aloe vera. Jak sami víte, aloe vera má perfektní účinky na váš systém, imunitu, působí protirakovinotvorně, je dobrá na pleť, cítíte se skvěle na vlasy, na pokožku a má mnoho jiných pozitivních účinků na váš organismus. Naše firma nabízí několik druhů aloe. Máme aloe med, aloe broskev a aloe kopřiva. Jedna z nejprodávanějších aloí je aloe med. Obsahuje 90% aloe vera a je to přímo z toho listu, z té dužiny, jak vidíte zde. Někteří výrobci mají pouze tu šťávu, ale zde máte ty živé hodnoty té aloe vera, což je velice důležité. Ano. Jak se název napovídá, je to gel, takže konzistence je gelová. Následně ukážu. Doporučená dávka je 30 ml 3x denně, takže nejlépe vždycky na lačno, dá se 30 ml před obědem a třeba večer před spaním. Teď je léto, takže je dobré například dát si i tuto odměrku do sklenice s vodou a je to velice osvěžující, takže když ke mně přijde návštěva, místo třeba piva nebo vína a tak dále, je pohostím aloí, návštěva je zdravá a cítí se velmi dobře. Tak. Takže je to velice jednoduché, vidíte tu konzistenci, že ta konzistence je opravdu gelová. Tak, stačí jenom takto málo, čili těch 30 ml a přijde to krásnou vůni toho medu, jo? Obsahuje to květovaný med, takže tam je 90% aloe vera, máme i brosku, která má 95%, takže 90% aloe vera, zbytek med a další příměsi. Ano, ale všechno to je přírodní, nejsou tam žádné cukry, žádná barviva, nic takového. Ale nyní vypijete. Má perfektní chuť, super chuť. Je to krásně jemný, cítíte tu aloe, cítíte ten med a úplně cítíte, jak to krásně se to rozlevá v tom vašem těle. Takže jediné, co musíte udělat i teď, pokud chcete být zdraví, krásní, cítit se dobře, a na konci tohoto videa uvidíte moje webové stránky, kde máme e-shop, takže můžete si i hned zakoupit dodávky, buď možno osobní odběr zde na Praze 1, anebo vám doručíme do 2 dnů poštou kamkoliv po republice. Takže neváhejte, volejte, pište a buďte zdraví, protože zdraví máte jenom jedno a v dnešní době je opravdu být důležitý zdraví. Takže hodně úspěchu a budu se těšit na další objednávky a na další video s Romanem Kopačkou, společnost NWA nebo Network World Alliance SRO. Děkuji a přeji krásný den.